Vulgaritám a nevhodnému chování by mohl být ve sněmovně brzy konec. Její místopředsedkyně Věra Kovářová si chce posvítit na slovník poslanců. Připravuje proto návrh, který by určil neslušná slova. Opozice to považuje za nesmysl a mluví o cenzuře. Co si děláte, prdel? Nemá na to koule. Kurvy a zloději. Nejsem taky takovej z... I tak to může ve sněmovně vypadat. Pro sprosté slovo nejdou někteří poslanci daleko. Já jsem minule řekl takové slovo na P a určitě to používáte často. Místopředsedkyně sněmovny proto chystá jakýsi etický kodex poslance, který by měl vulgarity specifikovat. Mám ráda, když to ve sněmovně jiskří, když jsou ty výměny názorů rázné a čilé, ale musí to být právě v těch mezích slušnosti. Už teď se podle jednacího řádu poslanec při projevu musí chovat slušně. Co už slušné není, to ale záleží na vyhodnocení předsedajícího. Někdy se v tom trochu lišíme, že někdo má tu toleranci trochu větší a působí to potom určité rozbruje. Za nevhodné by tak mohlo kromě tradičních vulgarit být považováno i používání slov jako lhář nebo podvodník. Můžete urážet svého kolegu nejenom pomocí hrubých slov, ale zároveň nějakým způsobem dehonestovat. Opozici se takový návrh nelíbí, podle ní to ničemu nepomůže. Je prostě na každém z poslanců, aby zvolil ten svůj styl vystupování, svůj slovník. Je to na něm, je to jeho vizitka. Já věřím, že jsou dostatečně inteligentní lidé, aby tam nepoužívali nějaké hrubé nadávky nebo nějaká vulgární slova, ale říct, že na seznam zakázaných slov a dáme slovo lhář, mi přijde absolutně směšný. Za nevhodné chování nebo výroky během projevu už teď hrozí poslancům pokuty v řádu i 10 000 korun.